Čau, vítejte u nového videa po hodně dlouhé době, tu máme další rozbalovačku. Dneska tu máme žhavou novinku DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. Tak, už to tu máme všechno vybalené. Čím bychom asi začali? Tak manuály ty si necháme jako až nakonec. Začal bych tady kamerou, takovou samotnou. Potom tu máme i kryt, hodně kvalitní, robustní, posilikonovaný. Dále tu máme takovou kostičku, která má i šroub na stativ, na závit a i C-čkové nabíjení. Dále tu máme baterku, abychom prodloužili výdrž. Mikrofon s protivětrnou ochranou. Kabel na nabíjení. Širokouhlý objektiv. A trojnožku. A samozřejmě pouze, aby se to měli kam všechno dát. Tak. Kamera se zapíná tím, že prostě otočíte displej. A nebo ještě tady, co je tlačítko na zapnutí nahrávání. Nejde vidět. Tak. Můžete točit na výšku v 3K60 anebo na šířku ve 4K60. Co se týče nastavení kamery, tak když potáhnete horní lištu, tak tady máte celkově nastavení třeba bezdrátového mikrofonu, gimbalu, potom tu máte screen rotate and capture, to je vlastně, že když přetočíte tu obrazovku na výšku, tak můžete buď točit na výšku, nebo se ta kamera vypne. Potom je tu nastavení, že chcete točit jenom vyloženě na výšku nebo vyloženě na šířku, anebo potom, že autorotaci, to vlastně když to přetočíte, tak můžete dál pokračovat. Potom tu máte nastavení Active Tracku, jestli pomalé, defaultní anebo rychlé. Potom tu máte nastavení gimbalu, vlastně máte follow, že vy si zaměříte nějaký daný objekt a ono vám to bude sledovat ten gimbal sám. Nebo tilt lock, to vlastně když pojedete takto kamerou, tak se vám bude gimbal furt udržovat v rovině. A nebo FPV to máte vlastně, že jak kdybyste tam ani ten gimbal skoro neměli a měli jste to jenom jak normální kameru. Potom když potáhnete lištu zleva, tak tady máte potom uložené záběry. Když potáhnete lištu zprava, tak tady máte nastavení expozici, vyvážení bílé barvy, ostření, nastavení mikrofonu, nastavení celkově videa, pro a nepro režim. A když potáhnete lištu ze spoda nahoru, tak tady máte nastavení videa. Buď 4K můžete od 24 snímků až do 60, u 27K to stejné a u 1080p taky. Potom tu máte nastavení tady vlevo dole, jestli chcete fotku, panorama, video, low light video, což je to třeba když točíte v noci, nebo slow motion a timelapse. Potom tady máte nastavení Face Auto Detect, že vy si na té obrazovce zaměříte nějaký bod, ono vám to bude snímat. Potom tu máte Dynamic Framing, to je vlastně, že vy se vám tam ukáže taková mřížka, že vy si dáte na ten jeden daný čtvereček třeba do prostředka, ono vám to bude snímat prostředek. A nebo Spin Shot, kde vám to udělá vlastně kameru třeba pojede ze spoda nahoru, nebo zleva doprava.
Potom tu máte i vlastně na displeji přetočení kamery. A když klepnete dvakrát na pedal buttonu, tak se vám gimbal zaostří, když ho kliknete třikrát, tak se vám video otočí. Potom tu máte údaje o SD kartě, o baterii. A potom tady třeba, když si toto přepnete, tak můžete tady, pedal buttonu, tak můžete zoomovat, anebo posouvat gimbal nahoru nebo dolů. A teď si ještě ukážeme příslušenství ke kameře. Mikrofon DJI Mic TX s protivětrnou ochranou, která se vlastně nasazuje přes jack, který můžete mít k tomu připojený buď klopový mikrofon, anebo sluchátka. Mikrofon zapínáte tady dole zapínacím tlačítkem. Když už to máte koupené v kombu, tak tady co je ten řetízek, což je na párování, a nemačkejte, to si potom jenom odpárujete a máte z toho zbytečné problémy. Potom tady na levé straně je nabíjení a zapínání zvuku nebo zapínání audia jako takového. Buď si můžete připnout mikrofon na sebe normálně zobáčkem, anebo magnetkou. Jako další máme baterku na prodloužení výdrže samotného natáčení se závitem na stativ a nabíjením ze zadu. Je to na uchycování pomocí zobáčku. A tady máte ještě indikaci, že máte nabitou baterku. Když svítí zeleně, je to 100 až 50%, oranžově je to 50 až 30 a červeně 20 až 10. Ze standardního 90 minutového natáčení ve 4K by vám to mělo udělat 160 minut dalšího natáčení. Potom tu máme takovouto kostičku, taky na zobáčky. Je to jenom kvůli tomu, abyste mohli mít závit na stativ a potom i nabíjení. Další tu máme širokouhlý objektiv, který nám z 20 mm ohniska udělá 16 mm ohnisko. Hodí se to, pokud točíte ve městě anebo krajinu. A jako poslední tu máme takový malinký stojánek s protiskluzovými nožičkama a normálním klasickým standardním závitem. No, takže abych to celé shrnul. DJI Pocket 3 se hodí pro ty, co začínají i s videem, ale pro ty už aj zkušenější. Určitě je to dobré, když jdete na nějaký výlet nebo na nějakou túru a chcete si udělat nějaké vzpomínky. Výhody té kamery. Určitě, že to točí v tom 4K 60, máte to hezky stabilizované. Je tam rozdíl oproti té dvojce, hlavně v tom displeji a celkově v té kameře je o hodně lepší ovladatelnost. Je to i za hodně dobrou cenu jako proti klasickým kamerám, co jsou třeba do ruky, ty staré ještě. Nevýhody, co jsou na tom osmu, ty magnetické držáky. Když máte nějaký silný svetr, jako třeba já, a máte tu ten magnetický připínáček na tom mikrofonu, jako ten magnet to neudrží a může vám klidně ten mikrofon spadnout a může se rozlámat. To samé i u toho objektivu. Pokud máte ten širokouhlý objektiv na to a máte tam nalepené sklíčko jako já, ochranné, a když to třeba jen trošku blbě do toho foukne větr, nebo máte to trošku nějak blbě dané, může vám to klidně i spadnout. A to jako asi úplně nechcete. Jinak jako za mě je to úplně fajn kamera jako za ty peníze, takže jako určitě se vám to vyplatí. Pokud hodně rádi cestujete, jako děláte si z toho videa třeba, tak se vám ta kamera fakt vyplatí a může se vám ji hodit. To by bylo pro dnešní video asi všechno a uvidíme se u dalšího zbalovačky. Čau!